Ahojte krásky, vítáme vás u dnešního videa a letos prvního brand news boxu, že máme za leden. Doufáme, že bude trošku lepší než ten prosincový, ten teda jako se úplně nepovedl, mi teda přišlo. Zvláštní. Takovej neoriginální, nezajímavý mi přišel, takovej obyčejný moc. Tam nebyly moc žádný novinky. Tak. To stačí. Tak a já vezmu. Si taky vezmu. Tak si vem. A tohle už vím, že mi bude určitě chutnat a určitě z toho mám velkou radost. A jsou to nějaký Ulkrt krkry od Penamu. Že to jsou nějaký zdraví. Jo, to vypadá skvěle. Tady je to dobrý. Takhle semínka, v tom jsou slunečnicový, hádám, že jsou slunečnicový. Proč to neznám všude? Šušenku. Takhle to vypadá. Takový krekry. To se taky chce k tomu napsat. Poznáváte se ve větě. Mám na něco chuť. No. Takže tohle je přesně pro tebe. Mhm. Ty jsou. To je chleba. Ne, to je chleba, to krekry. Dobrý jsou. Mňam. Delicious. Zdravíkovi. Je to. Jejich základem je recept tura bílkovinného a večerního chlebíku. Ten já si kupuju od Peram, tady tenhle tam přesně. Ten večerní. No. Tak já tady vezmu další pokutinu, je to. Takže tady mám M-ko digestive, ovesné a nevím, jestli by mě chutnali. Protože mě výrobky po ty ovesné bločky on nerad. Nemám to moc rád, právě se na to ani moc. Je tak, spokojené bříško. Ani takové jakoby zdravé věci, jakože já moc nemusím přímo, ale nevím, no, uvidím, nevím, zda to mám otevírat. Určitě ano. A není v tom palmovej tuk. Asi těch věcí se docela dost bojím. On narad zkouší zdraví nové věci. Ne. Já nový tady chutě. Ne, vůbec. Tady ty zdravotní věci to a zdravé a zdravotní věci to a ne. Ještě takováhle suška. Ne. Mňam. To je výborný. Není to výborný? Ne. Je to přijde, že to je hrozně takový suchý, takový. Není to dobrý. To mě nevadí, ježiš, to je strašně dobrý, mě to teda hrozně chutná. Mně třeba chutná občas, když už mám něco takového, takový ty ovesné s příchutí čokolády, takový ty sušenky. Bebečka? Ale to není úplně pravý. Ne, přímo bebečka, třeba jak jsou ty, třeba jak jsme dostali od Milky ty jakoby pšenčné s čokoládou, vevnitř, takový ty. A jo, to byly ty. Cookies. To ty cookies. Ty cookies ty byly, no tak to jako nebylo se zdravím nic společného a tyhle by snad mohly být trošku lepší. Je v tom vláknina. Nevím, tady tomu moc nerozumím a ani mě to nějak moc neláká tomu rozumět. A to já jo, takže z toho mám takovou radost. Tak co si vezmu dál? Z tohohle už nemám až tak velkou radost, ale určitě to zkusím a je to teda, když to jsem chtěla hrozně zkusit. Alpro, tady to mandlový mlíko, zkusit si ho dát pak někdy do té obecné kaše. Jo, tak to určitě zkusím. To jsem si strašně chtěla uchodit, kam nebudu si to kupovat, to drahý, ještě by mi to třeba pak nechutnalo, že to je zbytečný to kupovat. Ale konečně to můžu vyzkoušet. Já myslím, že samotný to bude hodně hnusný, něco jak to kokosový, že to bylo pak odporný. Ale já to ochutnám. No můžeš si to dělat smutný, no. Bez chutí a bez zápachu? No tak dáš tam banán, budu mandarinku, už to bude dobrý. Bez chutí a bez zápachu, to vážně nijak nechutná. Chceš to ochutnat? Ne, nepotřebuji to. To se klidně do kaše dám, protože to nemá vůbec žádnou chuť, takže to vůbec nebude rušivý, to je dobrý. Jste měli chuť, můžete si udělat tady smoothie s tím mandlovým mlékem. Takže z toho mám radost, protože to nijak nechutná, takže mi to nebude vůbec v tom vůbec vadit, takže super. Tak, já si tady vezmu, to jsou Ratio rolky. Jsou to obyčejné rolky s takový ty chlebíčku. No, chlebíčky. Tak no, tohle jsem chtěl říct, to z rýže a z čia semínek. Tohle jsem celou dobu hledal. To je nejlepší box. Takže myslím, že to rozbalím. Dobře, na to se taky těším, sice čia semínka nemusím.
ale chlebíčky tady toho typu, to já tam můžu chropat pořád. Jo, to já taky, ty já jim třeba k salátu, ke všemu. To dobrý. Ty já ráda, super. Tak. A tady něco, z čeho budeme mít konečně radosti, to? Jo, hurá. Hovězí? Ne, krutí džerky. To nevadí. Takže zase sušené masíčko, super. Super, z toho mám hroznou radost, to je, mě to hrozně moc chutná, sice už nebudu jíst ten pep, pomlčka. No to takový to, tady se přesvědčíme, že to tady určitě taky je, on se do toho minule nasypal, co zbrh, to pohlcovat vlhkosti. No. Ještě s tím už z toho nic nebylo, takže to byl trošku umyl, tady to třeba jako vůbec nevidím. Proto. Ještě to voní. Je to tam. Jo? Jo, je to tam. Tak už to tam nesy. Ne, to tam nesypat už nechci. Co jsem si říkal, že to chodá nějak jiný. Tohle. To je ten zvlhčovač alias pro mě pepř. Odvlhčovač. Takže z toho mám velkou radost. To se zabavuje, myslím si. Ale... Taky ochutnat. No, já ti dám ochutnat, ale zabavuje si to po ochutnávce. Ale je škoda, že to je tak strašně maličkatý, že jako v tom vlastně nic není v tom pytlíčku. No, jak to maličkatý a hlavně taky trochu drahý. No, jak pro koho, ale jako... Ale zase je to hodně rady. No. Kasi pro požuvit, kam. Je to dobré, no. Je to moc dobrý, ale taky moc dlouho žvejkavý. Ale to předtím to maso, co jsem to měl? Hovězí, myslím, že měla minulá. No, jsem měla i vepřový. Vepřový jsme neměli, ne? Jsme měli, tak já myslím, že tohle už jsme jednou měli. No, tohle už jsme jednou měli z boxíku, ale já jsem si pak kupoval. Tak. A já bych to nezdržoval, tak tady mám novinku. Jen to, je to Mentos Choco, ale myslím si, že tohle je přímo z příchutí máty. Nejste si tím jistý, ale jo, je to čokoláda a máta. Si myslím, že to bude dobrý, protože tady ty mentosky bývají hrozně dobrý. Mě předtím chutnali jak bílý, tak karamelový. Ty byly dobrý, ty byly výborný. Výborný a tady tohle je novinka podle mě. A já se to ochutnám. Já asi nevím, já nesnažím mentovou čokoládu, ba. Musím, jo? No, já jsem taky musel. Tak jo, no. Mě to připomíná kralinky. Jako ty mentolový. Mě tam ten mentol hrozně vadí. Jako, není to hnušný. Ježi, už jo. Mně to připadá jako mentolový pralinky. Přesně. Jestli někdy měla. Kdo ví, jak chutná mentolový pralinky, tak asi to chutná přesně tak. To je hrozný. Je to výborný. Tady na to máme aj flagátek. Tady mi to má na Elice. Ne, tohle mi opravdu nechutnalo. Ježišmarja, to je taková divná pakuť. Teď já, že jo? Jo. Tak, máme tady od Maggi zase nějakou sáčkovou polívku. Rajčatová konkrétně, krémová. To nevím, no, mám pocit, že nějakou takovou rajskou máme nějakou doma. A ty jíš rajskou? Jo, tak já si tady z pytlíku vařím. Víš, jak dopadla z brandu, že jsme měli tu písmenkou, jsem taky snědl. No, takže vždycky když tak udělám, protože já rajskou jako ani vomáčku, ani polívky, tak ty rajčatový moc nemusím, takže nevím, ale ochutnám určitě. Tak já tady mám zase přírůstek, mám tady matony, granátové, jablko, perlivá, výborná minerálka. Ale to dobrý, tak chceš to nechat? No jak chceš ty, že bych si to vzal. Vám se to do práce. Super. Víme, jak to chutná. Tak a máme tady poslední věc a to je Vitana, sladká paprika, ta se nikdy v baráku nestratí prostě v kuchyni, že jo, to používáme my hospodyní pořád, takže paprika dobrá. Tak já myslím, že tentokrát jako box úplně asi jako pro mě nejlepší, samý strašně dobrý věci, chtěla jsem vyzkoušet hlavně teda to almond mléko od Alpra, takže mám radost, že můžu vyzkoušet, ty keksíčky jsou u mě. Ty keksy jsou výborný, no. A tady ty z obecný vloček, ty jsou taky hrozně. No, jsou dobrý, ale mě bohužel nechutná. Pro mě
bohužel ne. Jsou moc dobrý. Takže to bylo dobrý. Že? Superboxy. Super. Ty jsi teda moc nepřišel. A máš tak... jenom džerky a mentosky a pití. A pití, no ale... A pití, no dobře, tak ještě rajskou. Ne? Rajskou a keksíky máme na půl. To já můžu. Jsou zdravé. To já můžu. Kurněli, kde tohleto prodávají? U nás nemají nic. I v Albertu mají penám, tam třeba kupuju právě ten večerní chleba. Já nevím, já moc se nenakupuju, takže já moc jakože nevím. Jo, tak já myslím, že úplně super na dopady Voxix, mám z nich rozhodnost, takže tak a těším se s vámi zase u dalšího videa, mějte se krásně, zase ahoj. Čau.